Čau to lidi, vítám vás u dalšího videa, ale dneska tady nejsem sám. Jsem tady společně s Víťou, který je tady. Čau, Víťo. Ahoj. Au. Já jsem chtěla jít tady máhnout. Au. Se mnou máhnout. Tady je pak ještě ahoj. Peťa. Ahoj. Který je tady taky na nás mávat. A dneska si zahrajeme Minecraft společně. Já vám jenom ukážu, kde se těším. Můžete koukat na kohokoliv. Tady jsem já, tady je Rimp. Ok. Můžete koukat kamkoliv. Čo? To asi poznáte podle jmenovek. Takže máme tady... Kdo je kdo? Ty máš! Šestě, tady je Adámek. Tohle je Vítě. Sice má jmenovku jako táta. No to je jedno. Ale protože je my jsme to prostě nemohli nějak nainstalovat. Ale vidíte všechny. Jsme to tak udělali. Tak, a můžeme začít hlínu. Vítě, natěž si dřevo, ne? Teď hrajeme normální. Žádnou mírovnu rovnou. Tak, vidíte, že si natěžíme dřevo s náma. Ještě to tvo. Peťo, jak to těžíš tím dřevem? No Peťo, to těží divně. A bez hlavy, tam neměl. Takže. Já si dám to. Tak, já se crafting. Nemusíte dělat crafting. Dobře. Bude tady někde. Já natěžím kámen, vykraftit toho krumpáče, já ho natěžím. Počkej, to můžeme udělat. Lidi, hesli se na... Jestli chcete další díly, takhle se třema zase, takhle v Minecraftu a budete vidět úplně všechny, tak dáte odběr a když uvidí 30 odběratelů, což máme za chvilku, tak dáme další díl. Jo. Dáme. Přesně tak. Takže dneska dejte se... odběr. Přesně. Mám málo, takže to potřebuju. Já to bylo další video s náma. Ty bubo, tady je. Tak natěž ty teda kámen. Tady je nějaká jeskyně. Netka já můžu zatím začít postavit barák. No to můžeš. Že toto. Já mám šest lidí, dřeva. Někdo by měl jít toho zabíjet ovce. Mám dát tady to kraftěný dřevo. Mám se vykraftit tady to kraftěný dřevo. Ano. Přesto. Lidi. A lidi, si... omlouvám se, Vítě. No, Vítě. Trošku neumí kraftit. No, přesně tak. Já to... Lidi, a ještě pokud dáme 100 odběratelů, tak vytvořím to nějaký to další. Ježi, já mám 6. Hele, jablko. Jablko. Mám vykraftit i tyčky? Jablko. Tyčky, ne. Jo, pro sebe. Pro sebe, vlastně. Oh! Jo, ne, asi můžu udělat další. Máš už kámen? Já? Mě spadlo jablko! Já mám taky jablko. Ne, jest ho, ale. Jedu lovit. Takže lidi, já si tady natěžím. Jedu na lov. Ovcí. Budeme stát. Já budu kontrolovat stromy, jestli tam třeba ne... z těch stromů něco nevypadne. Já musím dát stak. Na to moc. Jo. Já se mluvím do toho. Teď zatím asi hledej to ovečky. Hledám ovečky. Stmívá se! Ojej. Nestmívá. Jojo. Červánky už jsou. Jo, pojďte sem do jeskyně. Musíme asi si udělat barák to v podzemí. Ne, pojďte sem. Tady máme natěž i uhlí. Natěž uhlí, bude mít torčky, bude mít světlo. Počkat. Jdu za váma, kuci. Máš to uhlí? Nebojím. Jsem venku zapomněl kraftit. Mám zbraň a nebojím se jí použít. Musíme nové kraftit. Mám zbraň a nebojím se jí použít. Což je moje tyčka. Lidi, začíná noc, takže my se to... Amen! Já vemu krafťák. Už za chvilku vylezou mobové. Přesně tak. Co tady musíme ohraničit. Někdo natěžte polskáme. Ježíš, Peťo, pojď. Máš torčky? Nemám. Já nemám totiž uhlí. Peťo, ty hlídej tam uvádíka, já budu hlídat tady. Peťo, ty hlídej tam uvádíka, já budu hlídat tady. To nevidím. Já tady hlídám, já protože já to uvádíka. Tady. Ne, tak promiň! Kou jsem to bouchnul. Ne. Peťo, promiň. Co?
Hele, dostal si XP. Jo. Žádný zabíjení sebe, jo? Jo. To je velká chyba. A děkuji, já ti něco hodím. Mám? Mám ti to hodit? Ne, nemusíš. Musíme spíš natěžit. Vůbec to... nic nevidím. Musíme torčky, aby lidi nevím. Taky viděli. Právě jenom. Vykrafti ty torčky, tady máš... Ne, ty krafta. Já už. Já jsem natěžil všechno. Teda, máš natěžil. Tyčky. Jo, dobrý. Takže teď už vidíte. Ještě víc toho světla. Tady je další uhlí. Ještě natěž další uhlí. Ale ještě víc. Potřebujeme ještě čestku. Ještě to tady musíme ohraničit víc. Osvětlit. Tak. Kamenem zrovna to není moc. Takže lidi musíme... musíme... Já mám krafták. Tak. Jo, máme dva. Je, lak byl. Mně byl lak to. Hlavně šetřme. Vidíte, pojď mi nějaký kámen. Pojď mi všechen kámen, já udělám to. Ne, musíš to tam ohraničit venku, jinak přijdou mobové. Takže, teď počkej. Já ti dám všechen kámen. Ne, já to ohraničím třeba. Jo. Pojď, já ti hodím dřevo. Já mám. Já mám 19 tohle. Ne, neplýtvej dřevem, Vítě, já to udělám. Tak. Tam máš ještě. Tady. Takže lidi, já se jdu natěžit další uhlí, protože si mám mít tady torčky, abyste i vy viděli, ne jenom my. My tady máme takový stíny ze slunce, dneska je fakt krásně, dneska je neděle, takže dneska je fakt hezky, takže dneska... Hezky, Péťo! Dneska je asi 10. Stupně. Ještě tady! Jak 10? Ještě tady! Ještě tady! Kde? Péťo, tady! Nerdy! Kde? Tady. Jo, tady. Jsem hloupej. Lidi, já jsem slepej. To nevidím přes... Tady! Není. Tady je! Neprinkuj mě. No právě, ale tam vidíme to, jestli je den nebo noc. Právě. Aha, já si jdu dát sušenku. Já taky. Já si dám bombo. Já jsem si dám ještě. Ale ty jablka nemůžeme jíst, protože to potom bude na zlatý jablka. Právě. Protože to tady trochu osvětlej. Mně to nepřišlo do kamery. Petio! Jablko! To jsem měl já. Ty jsi nám to... Ty máš. Ty ho máš, Adíku. Já? No jo! Počkejte. Pečo, vychodej. Ne, nejde. Tady, když někdo spadne, tak ho můžeme to, pokud to nebude pavouk nebo malej zombík. Pečo, máš dvě a dík ti hodil. A díku, natěž nějaký kámen. Pečo, máš dvě a dík ti hodil to moje. Jo. A já už... Bože, aby jsme měli všichni kamenný nástroj. Já mám ale skoro. Nebo aspoň jeden kamenný krumpáč. Já mám ale tak, ale já mám tyčky, mám tři tyčky. No tak to dej Adíku. Vidíte? Adíku. Já se musím vykraftit další dva krumpáč. Adí, hodím tady tři tyčky. Ne, dřevěný, ne. Ty jsi udělal strašnou chybu. Musíme plýtvat kamenný. Nesmíme plýtvat kamenem. Jaký kamenný tyčky? No ale... To bude k ničemu, protože další dřevěný, to ti bude k ničemu. Právě. No, musím na to nějak... Já jsem... Už je den. Tak se těším, až bude den. Já si udělám prostě krumpáč. Hodíš mi tři kameny? Já nemám vůbec nic. Hezí, kolik mi tři kameny? Já jich mám 15. Tak mi dej všech 15 a vykraftím nástroje. Kdo chce vzduch? Postupně krásně. Míťo! Mám 15. Teď mám nějaké tyčky. Raz, dva, tři. Mám pro každýho meč. Krásně jsem se napil. Musím ještě říct? Pro každýho sekiru budu mít. Děkuju! Juhu! Hm?
Jucho! Ne? Kde jsem rozbil tam sazeničky stromu? Tak by se mohli spalmovat. To je jedno, tak když tak stejně tady na nás nemůžu utečet, jak ty jedni blokový jako pavouci. Ne, díku. No. Co? Jo, nástroje. Ale máme jenom meč a sekiru zatím, víš jo? Jo. Takže lidi, jsme vyzbrojeni, za chvíli bude noc. Teď teďka je noc. Jo, den. Já si to musím dát všechno do inventáře. Ne, pane. Se podívám na mapu, ale u nás není třeba vesnice. Není. Kdybychom se koupili... Jsem pravý bojovník, ještě mi chybí štít, aby jsem byl přesný bojovník. Hm? U nás je blízko moře. Tady. Sorry. Do. Prvný. Do koho? Já omelem víču, Jo. A ubral jsem mi ho do srdíček. Víte co, já tady nastavím spam point, počkejte. Já tady nastavím spam point. Nepodváděj. Musím. Ne, nedělej. Ok. Musím dát ty sušenky, to jsou strašně dobrý. Tě roku. Víte, jsi byl taky. A díku, máš ještě nějaký kámen? Ne. Tak netěž. Ještě těž, hodně těž, proč máš dřevěnej krumpáč? Je pořád noc. No, já jsem ti říkala, že jsi udělal hroznou chybu. Ježiši, já jsem to... Lidi, já jsem udělal tak špatnou chybu. První chybu. Ale já jsem ti to říkal. Já jsem si vykraftil místo kamenýho... Krumpáče. Dřevěnej. Tady to rozšířím o jeden blok. Teďka tě ho vidím. Pořád je noc. Hele, už to. Já mám. Už za chvilku bude den, Pak? Jo, už se rozlitmívá. Ukaž. Jo. Já to tady taky vidím, já tady mám taky dílu. Jo, já to vidím. Ještě pár hvězdíček tady je. Já už jdu ven. Lidi, pokud nás slyšíte jako to. Dobrý, jsi creeper. Špatně. Creeper. To je. Víte. Lidi, pokud nás slyšíte špatně, tak my se moc omlouváme, my nemáme mikrofon teďka. Ale už je ten. Už? Ne. Okay. Já když se kouká na tvoje videa, tak vždycky to... Si to musím dát úplně na nejvíc, abych to slyšel. Pozor na skeletony! Všechny a na kravy. A na pohouky. Tady to jsou tři malý mobové, který neohořej. Pozor, creeper! A ty creeper, zabij ho! Doprčec. Doprčec. Chyba. Lidi. Už druhá chyba. Druhá chyba v tomhletom videu. V tomhletom videu nevím, jak se bude jmenovat. Hele, jeskyně. Já nevím, jak se toto video bude jmenovat, takže... Tak asi natáčení s Péťou a Štěťou? Ne. První díl. Se třema hračema. Peťa, Víťa. Co to je? Trnavce. Ne, to je Víčka. Víčka, ojej. A tady je to vodní. Dávej, ty bobo. Dávej pozor. Ne, to není vodní. To je zemní. Já vím, ale je vodní. Ne, není vodní. A bylo vodě. Ne, co děláš? Co bylo? Třeba dostaneš to něco. Promiň. Krása. Dotaz něco? Jo. A se hodně A má hodně druhá ability. Koženou helmu má. Má, tak má si ji nasad. Má. Já jde. Víťa udělal hroznou chybu. On si sněd schnilý maso. Takže třetí chyba. Třetí chyba v tomhle jsem zvěděl. Já mám koženou. A tentokrát on se, on se tady úplně maskoval. Ty bobo. Ten zombík. Fakt. Oh. Do mě
jeden šíp a luk není úplně vypotřebovaný. Tak si to schnilý mas. Ne, to ne. Pak budeš mít vlastně hlad. Já vůbec ani tady já neutíkám. Já tam už jednu to schnělý maso. Já se tady pozbírám nějaký šípka, že se to vyjde. Ale prosím. Tak teď máš zatím... Ani kudáš mi jídlo. Teď máš zatím plný srdíčka. Ojeje, já ještě jednou taky. Já potřebuji taky nějaký jídlo, ale... Já tady jdu zatím na krávu. Mám neupečený steak. Tak jo. Peťo, myslím, že jsem viděl ovce. U tebe, možná. Ne, to byl písek. Písek. Hlavně se, Peťo, nestrať. Teď mě, když tak najdeš na mapě. No. To tak. Tyhle jsou ty hnusný bobulky. Bobulky. Ale fakt. Ale to je na jídlo, ale. Jo. To je na jídlo. To můžeš jíst. No můžeš. To jsou sladké bobule. A kde jsi sebral kopr? Peťo. Co? Peťo, to bylo asi od toho creepera. Peťo. Ne. Buď. Nejde jíst. Jo, počkej, teď to musím dát někomu hladovýmu. Ne. Jste kluci. Já jsem hladovej, ale Vítě nejvíc. Vítě má dva hungry dole. Ne, tři hungry dole. Jo, tři. Pardon. Ten nějaký jídlo. Doufám, že to tady půjde sníst. Jo, půjde. To znám. Peťo. No. Prosím. Ježíš. Kde seš? Prosím. Tady. Lidi, já jsem dostal od poslivce. Zkus to sníst. Helmu. A pak tohle. A šip. Ne, nejde to sníst. Nejde. No, nejde. Ne, ty jsi to dal to těžení. Chyba, další chyba. Ne. Ne. Mně to dejte. Sněz to. Dejte mi to někdo. Jo, jde to jíst. Vidíte? A dělá to hrozně málo. No to je jedno, to bude naše jediné jídlo. Musíme tím, nesmíme tím plejtvat. Peťo! Lidi, to je naše jediné jídlo. Máš? Já nemám hlad. Jen mě to nevadí. Já potřebuji jenom dva. A to dobírá půlku. Ne, tak. Se. Ne, ještě. Dobrý. Ještě půlka. Ještě půlka ti chybí, Vítě. Já jsem hladovej, ale taky. Já ti hodí. Kostlivec tady vedle tebe přibyl. Ne, to jsem udělal já. Ty jsi měl Lukašíp. No, od něj. A ještě i helmu. Mhm. A ještě dvě jako. Já mám zase z tamtoho vodního vesničana. Jo, jídlo. Pomoc? Ale víc? Já nemůžu mít jenom jednu. Jej. Ty jsi zasadil. To musíš nepočít. Mířit takhle do oblak. To musíš mířit. Na? Takhle do oblak. Další. Dobrý. Ještě půlka ti chybí. Kolik toho máš, Peťo? Ještě 13 a když tak tam jich je hrozně moc, takže o jídlo se nemusíme starat. Já na teď těžím dřevo na čestku, lidi. Já mám hromady dřeva. Ale to má těžo. Já jsem velkou chybu. Nekoukám někam jinam, než nás. Peťo, nás už tady byly 4 chyby, nebo 3 chyby? Proč? Může jedna sbírat dítě třeba. 13 je strašně málo, ale. Ale nemá nikdo hlad. Ty Bogu, proč běžím? Já se nechci být. Já jsem taky běžel. Já neběžím. Já jsem omylem běhal. Už zase běháš, Peťo? Liška, nehituj. Koukejte, já jsem tady našel, jak tady to tam leželo. Pomoc! Koukej, co tam leželo. Já se utopím. Tam vlk zabil hnědou ovci. No, hnědou ovci. Já se tady ale fakt utopím. Liška! Pravě! Je tak, že seš někde u mě. Tady seš. Vidím taky lišku. Hele, tady je vlk. A já to zvládne. Počkej, ty máš kosti. Tady je vlk. Pojď. Počkej. Vidíš mojí jmenovku? Tam, táta. Jo, tam seš. Tam vzadu. Seš nějak daleko, já za tebou. Víme. Oď ti utek! Ty běžíš. Pomoc! Peťo, oď ti utek. Pomoc! Já u mě mám moc. Pomocte mi někdo. Já honí lišku. Pojď za mnou. Chuda. Tady jsou dva. Jenom je... Jo, mám otoč. Pomoc! Máme jednoho pejska, nebo Adi. Pomoc! Adíku, teďka nás hlavně nehituj. Prosím, pomocte mi. Prosím, pomocte mi. Musíš vytěžet jedno to hlíno.
Přestaň plavat, přestaň skákat, Ačka. Máme těžší. Promiň, promiň. Ne, promiň, teďka po mě promiň, já jsem, teď musím. Ne. Ne, to musím, jak by po mě šel už celou dobu. Ne, tak musíš už. No vidíš. Musíš ale zdrhat. Ne, ale on by po, on teďka po mě půjde stejně. Ti nepůjde. To nepomohlo, Peťo, to nepomohlo. Nepomohlo. No, protože si musíš zničit blok, na, po kterým je další blok. No, zniš ještě tenhle. Jo, jo, můžu je posadit. Tak ne, tak pejsku. Ne, zniš jiný, úplně jiný. Pejsku, halo. Jo, už jde. No, a potom ještě jeden blok. Tak pojď. Pomožte mi to Víťovi. Víťa to zvládne. Jo. Zvládnu. Kde je ten pes? Jo, už běží. Dobrý. Kde to? Ale já zkusím přiblížit k tobě. Pojď ke mně. Jsi venku? Jsem. Tady je můj pejsánek. Kde seš? Doufám, že po mně nepůjde. Já nevím kam to, kam mám jít. Dobrý, nejde po mně. Já nevím, ale kam mám jít, kde je náš dům. Ale musíme se udělat nový dům. Jo, tak to se teď, mi teďka připomněl důležitou věc. To je tam. Tady třeba postavím dům. Ok. 5x5? Jo, asi jo. Lidi, já jsem si opravdu strašně hezký opejška. Kde zase? Co to bylo? Ten pes má heky. Heky? No, on proletěl. On takhle proletěl. No to může, protože on se za tebe za tebou portoval. No portnou, portovala si. To je náš dům. Skladnul jsem to, našel jsem náš já dům. Já to věděl. Našel jsem dům. Peťo. Tady našel je dům. Jsem... Ne, tady je dům. Jo, já všechny věd. Tak jo. Peťo. Pravý pesanek. Počkej, on se teleportne vlastně. Já potřebuji za tebou, já nevím kde jste. Vidíš jmenovku. Lidi, a pokud se ptáte, co je tohle, to jsou hacky. To je zná, nikdo? No, nevím. On se napil vody, pes, pejsek. No, oni tam byli cákance. Peťo, já jsem tady na tebe koukám. Jo, tamhle jste oba. Mám udělat díry pro okna? Asi ještě ne. Pejsánku. A když tak uděláme? Pojď. Pro okna nebudem dělat. Pojď do domečku. Ne. Tak, posaď se tady. Nikdo, nehytujte psa, nebo na vás útočí. Nebo když omylem hytnu já vás, tak omylem, tak on vás půjde. Nehytuj ho, Víťo. Buď rád, že když sedí, tak na to jenom... Ty jsi mě hytnul a málem po mně šel. Nepůjde, protože on sedí. Takže lidi, jako... Musím se najít. Jak dlouho už natáčíme? Já se jenom podívat. Jak dlouho? Tak ještě, tak to bude nějaký půlhodinový video, tohle asi. Ne, víš? Víš, kde jste tady? Já už jsem natáčel 46 minut. Fakt? No. Peťo, to je náš. Hele, už začíná být tma. Pešku, papa, mluvu. Rychle musím dostavit ten barák. Au. Udělal jsem velikou chybu. Posaď se, pešku. A, klídek. Víťo. Jo. No tak dostavíme baráček a ukončíme video. Jo, za 3 minutky prej. Za to osvětli barák, ať lidi viděj. Jo, počkat. Já nemám. Bude to trošku. Víťo, musíš auto vzít. Měl? Víťo, počkej. Já tady nastavím ale spanpon. A kdo je má? Teď musím nastavit spanpon. Kdo má ty karčky? Já už nevidím. Já taky nemám. Já je nemám. Ty je nemáš. Ne. Ukáž.
Ukaž inventář. Jo, já jsem blbej, Víťo, teď tě můžu ale zabít, protože tady je pak počáteční místo, když umřeš, spalneš se tady. Tak počkej. Protože jinak na tebe pes furt bude útočit. Dobrý. Takže ještě tady. Počkej. Kosto. On na tebe furt bude útočit. Víťo. Pojď, pojď domů. Au. Tak můžeš umřít. On mě zabije. Ne, neboj. Spalneš si tady. Jo. Vidíš? A teď tě nejde. Tak jde mu končit. Teď tě nejde. Počkat ještě. Kde máme krafťáky? My jsme si o tomto tam vzali. Kdo mi sebral věci? Takže další chyba. Takže lidi, ukončíme video. Počkat. Kdo mi sebral věci? Ještě udělám dveře, ať nás tady náhodou. Teď tě udělám dveře. Ne, pojď dovnitř. Takže. Ahoj, pejsku. Takže lidi. Domečku, ukončíme toto video. Jděte vedle mě kluci. Vedle mě. Ale jen. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr a samozřejmě se mějte, dejte zvoneček, sdílejte a čau!